tento tanec má jako konečně ostatní i ostatní klasické tance z Indie. V Indii známe 9, ovšem Bharatanatyam je považován za ten nejpůvodnější. Tak má 2 styly. První z nich se nazývá Nrita, což je abstraktní dynamická forma, která se zaměřuje na rytmus a na komplikované taneční kroky. Ukazují, jak si zkvalitnit život, jak si ho zlepšit a zkvalitnit. A Ayurveda, všechny vlivy hmotné přírody, a to je, že jsou uvědomování nevědomostí, vášní a potom dobré, nebo dobrými věcmi. A stejně tak se rozděluje, nebo Ayurveda rozděluje i stravu do těchto všech oblastí. A reakce jsou dvě slova, dvě odlišné slova, že jo? Máme to tak, ne? Není to jedno slovo. No, máme proto jedno slovo nějaké. Není. Takže na to popisuje sanskrt, protože ten jde v těchto věcech hloub do podstaty. Takže on proto má jeden výraz, a to je slovo karma. Takže karma znamená činnost a reakce za jakoukoliv činnost. A karma je popisována v souvislosti s časem. Proč?